Čau lidi, jsem tu já, Musa.cz a se mnou tu je Elius. Jsme tu o Warcraftu, bohužel už po čtvrtý. Teď mi přeskočil mikrák, protože jsem ho vypnul na zem. Jsme tu po čtvrtý peto, protože jednou jsem nebyl s ním, po druhý jsme úplně totálně dostali. A hned na začátku, protože jsme se nějak blbě spawnuli, kolem nás byli všude nemrtví, ale všude. A hned v prvních 5 minutách do nás šli. Pak jsem to nechtěně leftnul. Já si leftnu. Já ho jsem leftnul a ono se nedá připojit na lanku pak. A ty rovnou raketem tým. Pak už se nějak konkrétně nic nestanulo, ale Liz tady zatím bude mluvit, protože já potřebuju na záchod. Pokecej to. Jo. Takže čau, je to mapa rozděl a panuj, jsou tu uzavřené týmy společná, sdělená ovládání jednotek náhodně zvolený hrdina pozorování zakázán a viditelnou celá mapa. Já teď tady nastavuju rasy, takže my všichni budeme lidi až na jednoho elfa. Toho dám i silnějšího než my, ale bude s náma. Každý tým bude mít jednoho šíleného počítače, aby to bylo prostě lepší. Takže já dám. Poslední z našeho týmu bude šílený a Tony a tak to bude taky člověk. Ostatní týmy budou týmy 7, kde se takové bude takové, myslím, že to bude vlastně zajímavé. Takže Lásko, tohle je přímo ze srdce, jsi úžasná. Mé city, nedávám ti v dlani, tvoje jméno volám stále ze spaní. Bez tebe nemůžu spát, chci ať víš, že tě mám zlato rád. Tady máš mé srdce, už je jenom. No, tak Musa. Takže potřebu jsem udělal a myslím, že se můžeme pustit do hraní. Počkej, všechno zkontrolujeme. No, dobrý. Jo, dobře. Dobroš. A ono už se to spustilo, víš o tom? Ne. Ne. Snad se spawneme někde od sebe. U sebe. U sebe? Od sebe. A zase jsme hnědý, ty vole. Já jsem zelený. Koukej na můj armádu. No, jako já. Fakt? Kde jsi? Tady? Tak já se tam jdu poslat. Ale já tady mám hrát, to nevadí. Tak já se tam jdu poslat. Počkej, až mě uvidíš v akci. Jak to, že jsem před ním? Tak to budu mít tady. Takže musím tady zůstat. No, takže co si mám postavit? Další farmy. Hej, a co si mám stavět? Co to je? Takhle. Dobrá. Si další 3. Počkej. Ty nemůžeš mít 3, ale
Takže teď cvičím v radnici nějaký vojsko. Hurá, do práce! Kurňa. Aha. To mám hned už se pomyslím. Hurá, do práce! Postav další farmy, jinak nebude moci pokračovat. Kde mám? Cože? Tak tady máš tam. Ty si zatím postav úplně všechno, co tam máš, ale hlavně tu farmu. A hned po farmě stav tohle, jo? Tady nemohu stavět. Tak já teda jdu. Ne, nejdeš. Tak já teda jdu, ty děláš, jak kdybys to by dělal otroka, vole. Já vím, že otrok jsi. Jo, baví mě to, tyhle. Jako... Líz ví, že tady ty hry moc nemám rád. Až na Heroes, Warcraft. A další 5. Heroes se mě, ty mě baví. Jinak, hrajem vodnickat, dejte nám odběr. Žádný gift. Jsem hotov. Ne, o giftat nehrajem. Ale už to mám. Ano, pane. Pomů. Takže já si postavím tady. Hurá, do práce! Jděte. No ty vole, ty nás dobře vytřískali. To bych chtělo takhle s nějakou kameru, si to sem, aby si viděli i tvůj záběr. Hurá, do práce! Vedu si dobře za tím. Jo, já jdu zatím vycvičit. Ne, tady i ne. Na farmě. Tady se cvičí jen dělnice, ale... Tak já si dám nějakou. Já vím, ale potřeboval bych, ne? Jo, ono může stavět víc najednou a pak je to rychlejší. A počkej, proč mi to teď nejde? Vycvičit. Má to značený. No. No a jak chceš cvičit, to musíš kliknout na ně, ne? Jo. Jsem hotov. Takže já to mám hotový, pošlu sem udělám si něco dalšího. Co to je? Do práce! Pilu, že jo, jsem mi říkal. Tady to není pilu. Takže teď si postavím Tak pilu. já teda jdu. Hurá, do práce! Tady to? Tady ty nás to ukazují. Já na to neviděl. A postav si to někam tam, kde jste neviděl. Tady. Tak jo. Makám, aby nemuseli Hurá, tahat do práce! A já můžu stavit i s tím druhým, ale... Ano, pane. Dělá... Hurá, do práce! Já mám. Co mám? Mám postavit oltář. Postavit kovárnu. Dobrá. Pak si můžeš i vylepšovat tohle. Jo. Já si to vylepším. Už na to klikne. Ano, pane. A tohle. A hej, jak mám jakože, jak poznám, že už to mám a nemám? No jasný, ale když třeba pilu
A teď, když si kliknu na nějakýho hajzla, Co to je? tak tady mám, jakože to můžu stavět tak za pořád. Já nevím, jestli už mám... Jsem hotov. To je jedno, když máš 20. Jeden to jenom staví. No jasně. No a ty jich máš víc. No a já, jak poznám, jestli už to mám? Jo, počkej. Takže oltář nemám. Oltář si postav, protože tam se dají oživit hrdinové a nakoupit lepší. Tak jo. Takže oltář je docela dobrá. Ty máš už oltář. Já to tady teď Já taky už kovárnu mám. Kam jsem jí dal? Tady mám kovárnu. to je oltář. Počkej, kam? Jo, já jsem jí nikam dal. Ne, nemám, takže já ji postavím. Já mám lepší ústanou městečko než ty, já mám taky 40 strom. Takže kovárnu. Ano, pane. Já už mám. Posadit dole ten tady. Ty vole, ten má armádu, ten Ty král. Ten je náš, že jo? já si Hej, tady si dělám armádu, že jo? jo, a pak máš ještě Postavte další farmy. Cože? je to vás tady vylepšený. Farmu tady. Tady nemohu stavět. Držu buď. Tak jo. A pak tady procházej. David Ram. Jerej. Kurňa, co teď? No tak teď to už nezvíš. Ano, pane. Nestav tu, pane. Dávejte odběry, lajky, komentujte. Nechci nějak hodně odběru, jakože, nebo vím, že toho nedosáhnu, nebo ne, jakože, nemyslím, že na to mám dosáhnout. Nebo nemyslel bych nikdy na to, že bych to takhle dosáhl. Jsem hotov. Jsem hotov. Já už si dostavím. Co? Zdokonalení kompletní. Takový tím se Vyzkoumat obranu. Zdokonalit, ne. Já udělám asi tady toho ještě. Víte jo? Aha, já myslím, že už je to konec. Tak uděláme si nějakou armádu. Musí vidět bitvy, ne? Jak koukám na to, jaký má armády, no. Nabito a odjištěno. Co to je? Já už mám všechno, že? Ne, hlavně se vodem. No mě tak Co je tady to? věř, to si postav té obrany. To si pak můžeš vylepšit na to, aby... Já jí dám takhle doprostřed místa. Tam nikdo neprojde, fakt. A ty potřebuješ... Tak já teda jdu. Postavte Nabito další a farmy. odjištěno. Ty vole! Hej, počkej. Já chci taky nějak zrušit, tady se mi nedá procházet. Mně to nejde zrušit. Jo, aha, když stavím. Jsem hotov. Hej, mě nikdo nedělá tady to? Jak to? Tady. Zase práce? Cože? Co to je? Počkej.
Ano, pane. Tak, takže teď dostavíme tady to, ten oltář. A nevím, co dál ještě. Tady ten se tady Ano, nějak pane. baví. Aha, to je střelec. Já už si to vylepšil ještě. Z toho je hra, to už je poslední vylepšení. Micháš, je to snad dneska. To bylo dneska. Hej, další budovy. Co byste potřeboval? Cože? Jsem hotov. Mám oltář. Tady tím něco. Zase práce? Já nevím, co mám a co nemám. Je potřeba víc dřeva. Tady to nemám, že jo, tu voli. Tady to mám. Ne, tady to taky nemám. Oltář mám, radnici mám, kasárnu mám, pilu mám, kovárnu mám, nemám dílnu, nemám svatyni, oltář králů mám, farmu mám, postav průzkumní věže tu mám, voliéru nemám a kryptu tu nemám. Nebo mám? Takže jak můžete vidět, tady mám takhle město. Tady to bude dlouhý video. To je tak na 4 hodiny. Tak 3 hodinový video klidně udělám. A nebo víte, jak to udělám? Já se s vámi loučím a u dalšího tady toho partu zdar. Druhý part to bude, víte proč? Víte proč? Protože vlastně na YouTube by to bylo snad nekonečný. Město našich spojenců je obléháno. Trvá moc dlouho. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zdar. U dalšího dílu. Čau.